Dobrý den, jmenuji se Zdeněk Hraba a jsem kandidátem starostů a nezávislých do Senátu a v letošních senátních volbách ve volebním obvodu číslo 41, tedy v Benešově. Jsem říčanským místostarostou poslední 4 roky, jsem vysokoškolským učitelem a rovněž profesí advokát. Proč kandiduji? Mezi lidmi se obecně šíří pocit nespravedlnosti při činnosti soudů, při činnosti policie, v činnosti správních orgánů. Myslím si, že jedním z hlavních důvodů je malá nebo žádná odpovědnost těchto osob, úředníků, policistů, státních zástupců, soudců. A chtěl bych tedy navrhnout, pokud budu zvolen do Senátu, podstatné zpřísnění odpovědnosti těchto osob. Druhým důvodem, proč kandiduji, abych se stal jakýmsi ombudsmanem pro všechny lidi v mém volebním obvodu, volebním obvodě Benešov, označeným číslem 41. Chtěl bych, aby každý i z té nejmenší vesničky měl možnost se na mě obrátit a společně bychom se pak pokusili nalézt řešení jeho problému.